Zdravím všechny podnikavce, kteří nám dokáží pomoct s propagací našich netradičních sportů a kteří hledají zajímavý zdroj příjmů s minimální investicí. Ukážu vám produkty, za které vám jejich cílovka utrhá ruce. Pardon, teď ne. Pojďme se na to podívat. Hopsej.cz je specialista na hopsadla všeho druhu. Takže vás nepřekvapí, že máme v nabídce skákací boty, levné, ale i takovéto dražší, které si vyrábíme tady přímo v Čechách. Máme v nabídce i skákací tyče pro malé děti i pro drsné motorkáře, kteří je používají jako tréninkový doplněk, aby se cítili nahoře dobře a jistě s řídítkama. Takže když to shrnu, určitě uspějete v různých dárkových hrácích, kde dáváte tipy na dárky pro děti, ale i pro dospěláky a třeba pro ty motorkáře. Anebo obecně na webech s tipy na nějaký fitness, protože když si skáčete na té tyči nebo na botách, tak opravdu hodně maká vlastně to hluboké svalstvo a strašně super to zpevňuje celé tělo a spalujete. Takže určitě se vám to bude krásně propagovat a já vám přeju, ať vám příjmy skáčou výš a výš.